Ve středu 10. ledna byla slavnostně otevřena nově zrekonstruovaná tělocvična. Po krátké pauze získali jeseniští sportovci moderní prostředí, kde mohou rozvíjet své dovednosti. Kolaudace tohoto díla byla někdy v roce 1979, kdy se postavila tělocvična a teď se hledalo využití. Najednou se zjistilo, že je tady spoustu prostoru a spoustu nevyužitého prostoru, že nestačí jenom šatny. No a ve spolupráci se Sportturistem se zde udělala turistická ubytovna, kde byl zahájen provoz tuším v roce 1981. Celé čtvrtstoletí se do budovy investovaly pouze prostředky na nezbytnou údržbu. Jen střecha se před pár lety dočkala výměny. Obec přitom cítila, že zásadní rekonstrukce by potřeboval celý areál. Byly dvě cesty. Buď budeme zase všechno látat, lepit, uděláme nové sociálky, necháme stávající pokoje, třeba je obložíme, vymalujeme, dáme nové postele, anebo se k tomu postavíme čelem a budeme zhánět prostředky na to, aby se to udělalo opravdu pořádně, tak jak to má být, tak jak to potřebujeme. Zvítězilo rozhodnutí obléci komplex do zbrusu nového kabátu. Rekonstrukce přišla na 18 milionů korun a díky štědré dotaci Ministerstva pro místní rozvoj trvala pouhých 6 měsíců. Páska tady byla slavnostně přestřižena ve středu 10. ledna. Budova bude i nadále sloužit jako ubytovna pro turisty. Celková kapacita je teď 48 lůžek. Každý pokoj má vlastní sociální zařízení a jeden z nich je dokonce řešen bezbariérově. V prvním podlaží přibylo regenerační fitness centrum s posilovnou a masážní vanou. Pro chvíle odpočinku je tady k dispozici společenská místnost. Byl bych rád, aby toto dílo bylo maximálně využíváno. Protože jestliže v minulosti tady přijelo, dejme tomu, za rok 1000 lidí a strávili tady kolem 4000 noci, tak chtěli bychom samozřejmě, aby ten počet byl podstatně vyšší. Dominantou celého komplexu i nadále zůstává sport. Na své si však přijdou i diváci venkovních zápasů. Sledovat je budou za každého počasí z nové kryté tribuny. Všichni obyvatelé naší obce si o toho slibují to, že k nám budou jezdit lidi, budou k nám jezdit lidi velice rádi, že budou vidět tady nové zázemí, nové podmínky, že se zkvalitnily určité služby. Já doufám, že vzniknou i nové služby, které by měly na tuto akci navazovat, takže směřuje to k rozvoji podnikání, k rozvoji obce se vším všudy.